Takže dobrý den, vážené kolegyně, vážení kolegové. Poslední přednáška kurzu správní právo římská 3 se bude věnovat problému vyvlastnění a jiných omezení vlastnického práva. Bude to přednáška teoretického charakteru, to znamená, nebudu se v ní příliš vázat na platnou právní úpravu a spíše se pokusím pojmout, tato témata, respektive tyto instituty, klasické instituty veřejného potažmo správního práva z pohledu teorie, s tím, že výklad platné právní úpravy a různé aplikační problémy pak budou předmětem výkladu a přednášek v rámci předmětu správní právo římská 4, který je vyučován. V letním semestru, a který je pak zakončen praktickou klauzurní prací. Takže pojďme k problematice vyvlastnění a jiných omezení vlastnického práva. Jedná se o téma, které je klasickým tématem práva správního, je někde na pomezí práva správního a práva ústavního, protože bez pochyby má. Celou řadu ústavně právních konsekvencí, kterým se budeme taky věnovat, a zajisté mnoho poznatků, které vám budou na této přednášce osvěženy, si pamatujete ještě z výuky práva ústavního. Přednášku rozdělím do čtyř částí. V té první části se budu věnovat vymezení základních pojmů, to znamená základní terminologii. V druhé části se budu věnovat ústavně právním základům, ve třetí části hmotně právní úpravě, vyvlastňovacích titulů a ve čtvrté části procesně právní úpravě. Úplně na úvod tedy vymezení základní pojmů, základní terminologie, abychom si postavili na o čem se budeme bavit. Zde zcela na úvod je možná zajímavé připomenout pro posluchače naší právnické fakulty, že téma vyvlastnění, respektive omezení vlastnických práv, je tak tradičním tématem, že se jim věnovali vědci, akademici působící v oblasti správního práva již na konci 19. století. Profesor Jiří Pražák, který vykonával dvakrát funkci děkana naší právnické fakulty, se habilitoval původně v právu správním a následně svoji habilitaci rozšířil i na právo ústavní. A předmětem jeho habilitačního spisu bylo právě vyvlastnění v Rakousku. Je zajímavé, že práce byla napsána v německém jazyce, vyšla v Praze v roce 1877 a do této doby tedy můžeme datovat zájem naší nauky správního práva o toto téma. Násled, následníkem Pražáka byl Jiří Hecel, který se tématu vyvlastnění věnoval relativně ve velkém rozsahu. Jiří Hecel je také autorem hesla o vyvlastnění ve slovníku veřejného práva československého a taky pokud se podíváme do Heclovy učebnice správního práva, do jeho všeobecné části, která vycházela nebo vyšla ve dvou vydáních na konci 30. let, tak tam najdeme celou řadu pasáží, zajímavých pasáží o vyvlastnění. A naše právní nauka po roce 89 se vracela opět k těmto teoretickým konstruktům. Pražáka a Hetzla a pokud se dnes podíváme do učebnice správního práva, se které se učí na naší právnické fakultě, učebnice pod editorským vedením pana profesora Hendricha, tak Hendrich vycházel ve svém pojetí právě z Héclovy učebnice a snažil se převzít prvorepublikovou doktrínu a resuscitovat ji do postrevolučního období. Hecel sám definoval vyvlastnění a lze říct, že tato definice je funkční i dnes. Píše, že podle našeho práva je možné definovat vyvlastnění jako zásah do určitých subjektivních práv, zvláště do práva vlastnického, ve prospěch všeužitečného díla kterým se práva ruší a zároveň pro jiného práva zakládají, a to z pravidla za náhradu. Z dnešního pohledu, z pohledu dnešního ústavního práva, bychom mohli tuto heclovou definici korigovat snad jenom v jediném ohledu, a to, že článek 11 odstavec čtvrtý listiny výslovně požaduje vyplacení náhrady, to znamená to slovíčko z pravidla, zřejmě není už dnes přiměřené ovšem, je otázka, jakým způsobem Hecel vyvlastnění pojímal a během tohoto, této přednášky si rozřejmíme, že to vyvlastnění může implikovat, respektive z určitého hlu pohledu se může týkat, může do něho spadat i jiné formy omezení, respektive můžeme je chápat i v širším významu slova, jak to Hetzel ve své učebnici nesporně, nesporně dělal. Co se týče charakteristických znaků tohoto institutu správního práva, lze říct, že ty charakteristické znaky jsou následující. Za první vyvlastnění je realizováno prostřednictvím vydání správního aktu. Tento správní akt je, byl v teorii nazýván expropriačním neboli vyvlastňovacím nálezem. Tento správně akt je výsledkem určitého formalizovaného procesu, které nazýváme expropriačním neboli vyvlastňovacím řízením. To znamená, každé vyvlastnění nastává v důsledku právní moci správního aktu, které, který vydal k tomu příslušný. Správní orgán. Dalším charakteristickým znakem je nezbytná přítomnost veřejného zájmu. HECEL ve své učebnici referoval o tzv. všeužitečných dílech, a i dneska můžeme říct, že pokud listina základních práv svobod předpokládá jako základní, základní předpoklad pro provedení vyvlastnění přítomnost veřejného zájmu, tak tento veřejný zájem koinciduje s realizací určitého díla, které bychom mohli i dnes nazvat jako dílo veřejně prospěšné. Konečně dalším charakteristickým znakem, který rozděluje vyvlastnění v tom muším slova smyslu od jiných omezení vlastnického práva, je, že v jeho důsledku dochází k vzniku, zániku, Přechodu věcného práva ve smyslu práva soukromého. To znamená, v důsledku expropriačního nálezu jako výsledku správního řízení dochází k tomu, že buď je vlastnické právo dosavadního vlastníka odejmuto, a e, toto vlastnické právo přechází v důsledku e aktu na vlastníka nového, anebo je vlastnické právo dosavadního vlastníka omezeno zřízení věcného břemene ex aktů v důsledku expropriačního nálezu. To je aspekt, který institut vyvlastnění omezuje, respektive diferencuje k jiným, vůči jiným formám omezení vlastnického práva. Protože jak uvidíme během této přednášky, tak naše správní právo v současnosti zná a i v minulosti vždy znalo celou řadu jiných forem omezení vlastnického práva, ke kterým dochází v důsledku různých forem správních činností, to znamená v důsledku opatření obecné povahy správních aktů, ale i v důsledku ex lege, a v jejich důsledku dochází k omezení vlastnického práva různými veřejnoprávními formami omezení. Vznikem ochranných pásem, vznikem stavební úzávěry a tak dále a tak dále. Tady se nejedná o vyvlastnění strikto senzu, jedná se o to, co, o čem referujeme jako o jiných omezeních vlastnického práva. To znamená, pro vyvlastnění je charakteristický vždy link na Právo soukromé, to znamená v důsledku správního aktu expropriačního nálezu, zde dochází k modifikacím, co se týče přechodu vlastnického práva nebo jeho omezení a vzniku věcného břemene. A konečně posledním charakteristickým znakem vyvlastnění je existence náhrady za omezení vlastnického práva. Jak jsem tedy říkal, takovými základními instituty, které se vážou s tímto fenoménem vyvlastnění, jsou následující. Zaprvé prvé, vyvlastňovací neboli expropriační nález jako individuální správní akt, který je důsledkem nebo výsledkem správního řízení, vyvlastňovací řízení jako formalizované Správní řízení, které je upraveno speciálně oproti konvenční úpravě správního řízení ve správním řádu, a které je charakteristické tím, že je zde značně posílená ochrana těch osob, vůči kterým je vyvlastňovací řízení vedeno. Osoba vyvlastnitele, exproprianta, to znamená toho, v který na svoji žádost zahajuje vyvlastňovací řízení a ve prospěch kterého bude pak vlastnické právo buď v důsledku vyvlastňovacího nálezu převedeno, anebo ve prospěch kterého pak v důsledku vyvlastňovacího nálezu vznikne věcné břemeno. Osoba expropriáta vyvlastňovaného, to znamená vlastníka dotčeného pozemku, nebo jiné nemovité věci, vyvlastňovací a neboli expropriační titul. E, to znamená e, ten důvod, který právo stanovuje pro vyvlastnění. Pokud se podíváme do e, článku 11 odstavec e, 4 listiny, tak víme, že vyvlastnění je možné provést jenom na základě zákona. To znamená, musí to být vždycky zákon, nemůže to být pozákonný právní předpis, který zakotvuje titul důvod k vyvlastnění. A ten důvod k vyvlastnění je v pravidelně svázán s realizací určitého všeužitečného díla. Veřejně prospěšné stavby, dálnice, silnice, telekomunikačních staveb, energetických staveb a tak dále a tak dále. No a konečně, jak jsem o tom referoval již dříve, tak charakteristickým znakem vyvlastnění je vznik nebo přechod věcného práva. Práva vlastnického, práva odpovídajícího věcnému břemení a občanský zákonník v současnosti předpokládá i možnost zřízení práva stavby vyvlastňovacím nálezem, ovšem předpisy práva veřejného to doposud posud nereflektovaly a expropriační titul v tohoto rozsahu do posud chybí. Nebyl zákonodárcem zakutven. Vyvlastnění můžeme vymezit vůči jiným institutům, které jsou nám ve veřejném právu známy. Vůči konfiskaci, propadnutí věci, znárodnění, to znamená blok přechodu vlastnického práva k určitým odvětvím průmyslu, ku příkladu lehkého textilního průmyslu, horního průmyslu, železnic a tak dále. A tak dále. Policejním zásahům, ale i jiným omezením vlastnických práv. Vyvlastnění je, je potřeba říct, že vyvlastnění nelze chápat jako trest, nejedná se o institut sankční povahy, kterým by se adresát trestal, není to trest za nějaké protiprávní jednání, a ani samotné vyvlastnění není protiprávní, musí být vždycky realizováno na základě, na základě zákona. Zajímavé je vymezení, vyvlastnění vůči velké skupině prostředků, které nazýváme jiná omezení vlastnického práva. Pokud bychom terminus techniku z vyvlastnění chápali largo sensu v širokém smyslu, tak jak jej definoval Hetzel ve své učebnici, tak bychom možná vyvlastnění mohli rozumět i tato jiná omezení vlastnického práva. Ovšem, naše nauka, současná učebnice, se které se připravujeme na zkoušku, chápe vyvlastnění stricto senzu, to znamená chápe je jenom v tom smyslu, který jsem definoval dříve v této přednášce a rozlišuje, respektive odlišuje od vyvlastnění jiná omezení. Ta omezení, která spočívají v ochranných a bezpečnostních pásmech, takzvaných zákonných věcných břemenech, chráněných územích, stavebních uzávěrách, záplavových územích, a asanací územích, územních rezervách a tak dále. Ve všech těchto případech se jedná o různé formy veřejnoprávního omezení vlastnického práva. To znamená, zde se jedná o instituty veřejnoprávní povahy, které omezují vlastnické právo, ovšem nejedná se o vyvlastnění. Při jejich zřizování nelze aplikovat obecnou úpravu vyvlastňovacího řízení, akt, kterým tato jiná omezení vlastnického práva jsou založeny, nelze považovat, nepředstavuje expropriační titul, vyvlastňovací nález, tak, jak jej současná úprava zná, tak, jak je zná právní nauka. Právní úprava v oblasti těchto jiných omezení vlastnického práva je roztříštěna. Tato jiná omezení vlastnického práva mohou vznikat v důsledku zákona ex lege, ale taky na základě zákona v důsledku podzákonných předpisů, taky v důsledku aktů, opatření obecné povahy nebo jiných forem veřejnoprávních jednání, ale taky v důsledku jednostranných úkonů určitých subjektů. Co se týče režimu jejich vzniku, tak vidíme, že i zde se tato jiná omezení vlastnického práva značně odlišují od vyvlastnění strikto senzu. Protože, jak jsem říkal, vyvlastnění strikto senzu je výlučně důsledkem expropriačního nálezu, to znamená individuálního správního aktu. Pokud se podíváme do ústavně právních základů, o kterých jsme si již malinko referovali, i během té první části, tak v listině základních práv a svobod najdeme dvě, dva ustanovení, které jsou aplikovatelná ve vztahu k předmětnému tématu. V článku 11 odstavec 3 je definována, respektive reflektována institut takzvané sociální závaznosti vlastnictví, je zde deklarováno, že vlastnictví zavazují a nesmí být zneužito na újmu práv druhých nebo v rozporu se zákonem chráněnými obecnými zájmy. A v odstavci čtvrtém tohoto článku již je referováno o vyvlastnění strikto senzů, o kterém je zde stanoveno, že je možné ve veřejném zájmu, na základě zákona a za náhradu. V první části přednášky bylo deklarováno o tom, že vedle vyvlastnění stricto sensu zde v našem právním řádu známe celou řadu jiných omezení vlastnického práva. Předmětem nauky ale i judikaturní praxe bylo v minulosti rozřazení respektive podřazení těchto forem omezení vlastnického práva pod uvedené dva odstavce, to znamená pod odstavec 3. 11. článku listiny, respektive um, respektive pod článek 4. Um, bylo judikováno a taky nauka uh, dovozovala, že uh, celá řada omezení vlastnických práv k věce, movitým i nemovitým, uh, mohou plynout přímo ze instituce sociální závaznosti vlastnictví. Z čehož by plynulo a z čehož reálně plyne skutečnost, že se nebude vyžadovat per se náhrada. Dále tady budeme mít velkou skupinu omezení vlastnického práva a zajisté zde bude spadat i vyvlastnění strikto senzu, které spadají přímo pod odstavec čtvrtý 11. článku a náhrada se zde bude striktně vyžadovat. Stávající doktrína vychází z toho, že omezení vlastníka z důvodu sociální funkce vlastnictví je možné jenom za tři podmínek. To znamená za první je stanovena zákonem, sleduje legitimní cíl a za třetí zachovává vztah přiměřenosti mezi omezením pro vlastníka a výhodou pro ostatní. Za, pokud právní úprava určitého omezení vlastnického práva splňuje tyto tři kritéria, tři, tři předpoklady, pak je možné zařazovat takové vlast omezení pod odstavec 3 11. článku listiny, což bude implikovat, že by bylo ústavně konformním, aby zákonodárce nepřiznával náhradu za omezení. V řadě judikátů bylo deklarováno, že takovéhle kritéria mohou splňovat různé úpravy upravující celou řadu ochranných pásem, chráněných území, stavebních úzávěr, záplavových území a tak dále. A tak dále. Je potřeba říct, že náhrada za omezení vlastnického práva může být podle předpisu práva veřejného přiznána jenom tehdy, pokud e, právní předpis takovou náhradu přiznává. E, obecně platí, že v případě absence výslovného nároku na náhradu takovou náhradu správní orgán e, přiznat nelze, protože by konal mimo svou pravomoc. E, ovšem, Nejvyšší soud. V řadě případů konstatoval, že zde přichází v subsidiární aplikace ustanovení civilního práva o neoprávněném obohacení. Zde lze referovat ku příkladu rozsudku Nejvyššího soudu ze dne 18.9.2012, kde právě v konkrétním případě aplikaci ustanovení o neoprávněném obohacení judikoval. Vedle toho se nám otevírá zajímavý, zajímavý směr soudní interpretace, co se týče přímé aplikace od článku 11 4 listiny. To znamená, že by v určitých případech, kde právní předpis výslovně náhradu nepřiznává, bylo možné se této náhrady domáhat na základě přímé aplikace článku 11 zůstaly čtyři listiny. To byl zajímavý případ omezení vlastnického práva podle paragrafu 37 a následující zákona o civilním letectví. Zde bylo řečeno, že v případě, že omezení vlastnického práva dosáhne takové intenzity, že je zasažena samotná podstata vlastnictví, by bylo možné nárok Uplatňovat přímo na základě listiny, bez toho, aby tento nárok byl zakotven v právním předpisu. Je potřeba ovšem uvést, že tyto, tento směr interpretace pokrývá jenom ty případy, kdy různé formy omezení. V tomto případě to bylo ochranné pásmo letiště. Můžeme si připravit, představit celou řadu jiných forem omezení. To znamená, tato omezení musí skutečně směrovat k tomu, že je zasažena samotná podstata vlastnického práva v konkrétním případě. To znamená, vlastnické právo v důsledku tohoto omezení není, nemůže být vykonáváno. A v tomto případě by i za absence výslovné právní úpravy bylo možné se domáhat náhrady vůči státu anebo ve vztahu k tomu subjektu, který je z omezení oprávněn. Tato, tento směr judikatury je zajímavý. Zajisté bude i nadále přispívat k další elaboraci předpisů správního práva. Ovšem je potřeba uvést, že drtivá většina omezení vlastnických práv nedosahuje Takové intenzity, že by vlastníka naprosto omezovalo v jakémkoliv výkonu vlastnického práva. To znamená, bude zajímavé i v budoucnu pozorovat, jakým směrem judikatura k určitým hraničním případům přistoupí. Pro ty z vás, koho toto téma, které je na pokraji práva veřejného a práva soukromého, zaujalo, tak lze možné odkázat na dva zajímavé příspěvky. To znamená, pro ty, kdo by třeba v rámci svého dalšího působení chtěli psát diplomovou práci na toto hraniční téma omezení vlastnického práva v důsledku předpisu práva veřejného, tak určitě si ze zájmem přečtou příspěvek kolegy Coufalíka, který vyšel v právních rozhledech v roce 2016 který právě analyzoval judikaturu, o které jsem referoval před pár minutami. A konečně pro ty z vás, koho to zaujalo, tak by mohli sáhnout do zborníku prací sondy do stavebního práva, který vyšel na naše fakultě před dvěmi lety, kde jsem přispěl maličkým příspěvkem s titulem Náhrady za stavebně právní omezení Vlastnického práva. Pandořina Skřínka, otevřená otazník, ve kterém jsem na, tyto, na tuto linii soudní argumentace taky poukázal. Teď přecházíme k třetí části přednášky a to hmotně právní úpravě. To znamená, přecházíme z roviny práva ústavního, z roviny listiny základních práv a svobod do roviny. Předpisu správního práva. Vyvlastňovací zákon, jako obecná úprava vyvlastnění v našem právním řádu, sám vyvlastňovací tituly neopravuje a odkazuje na zvláštní zákony. To znamená, důvody pro vyvlastnění, mluvíme teď už jenom o vyvlastnění strikto senzů, tak jak jsme si ho vymezili úplně v úvodní části této přednášky, je potřeba vždycky hledat ve zvláštních právních předpisech. Expropriační neboli vyvlastňovací titul svědčí vždycky určitému subjektu, který v nauce nazýváme jako exproprianta, přičemž to může být subjekt práva veřejného, ale taky subjekt práva soukromého. Zde udělám takový krátký exkurs opět do jiného předmětu, se kterým jste se setkali během svého studia na naší právnické fakultě a do, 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 do předmětu právních dějin. Protože řada z vás si pamatuje, že úplně první úpravou vyvlastnění v novodobých dějinách byla úprava vyvlastnění pro účely stavby železnic ke které došlo v druhé polovině 19. století v Předlitavsku. A tato předlitavská rakouská úprava vyvlastnění za účelem stavby železnic stanovala jako exproprianta soukromý subjekt držitele železniční licence. Tehdy se ještě nejednalo o železniční podnikatele státní, ale jednalo se o soukromoprávní subjekty, které stavěly železnice. To znamená, ten původ tohoto konceptu je v soukromoprávních osobách, které držely vyvlastňovací titul. Vyvlastňovací titul jako takový vymezuje charakter věcného práva, které má vzniknout, zaniknout nebo přejít v důsledku vyvlastnění. Pokud se podíváme do současné právní úpravy, tak lze najít celou řadu různých konstruktů vyvlastňovacích titulů. Třeba v zákoně o státní památkové péči v paragrafu 15 v třetím odstavci stojí, že zanedbávali vlastník nebovité kulturní památky, která není státním majetkem trvale své povinnosti, a ohrožuje tím její zachování nebo užívá -li kulturní památku v rozporu s jejím kulturně-politickým významem, památkou, hodnotou nebo technickým stavem, může se ve společenském zájmu, zákon zde referuje o společenském zájmu, ale zajisté se jedná o to, co novější předpisy znají jako zájem veřejný, a nedojde-li k dohodě s vlastníkem, to znamená, je tady akcentována subsidiarita vyvlastnění, výjimečně kulturní památka na návrh obecního úřadu obce z ročního působnosti rozhodnutí vyvlastňovací úřadu vyvlastnit. V případě vyvlastnění nemovité národní kulturní památky zahuje řízení o vyvlastnění vyvlastňovací úřad na návrh krajského úřadu. Jednak nám tady vyvlastňovací titul v zvláštního právního předpisu stanovuje rozsah vyvlastnění, to znamená, vidíme, že předmětem vyvlastnění by bylo celkové vlastnické právo, to znamená, důsledkem expropriačního titulu by v tomto případě byl přechod vlastnického práva z dosavadního vlastníka na vlastníka nového. není zde umožněno toliko zřízení věcného břemene, to znamená omezení vlastnického práva, ale počítá se zde jenom s vyvlastněním celého vlastnického práva. Je tady stanoven důvod vyvlastnění, to znamená získání nabití vlastnického práva k nemovité kulturní památce. Je tady stanoveno taky, kdo zahajuje, respektive kdo navrhuje Zahájení expropriačního titulu. Jením eh, krajský eh, úřad. Stavební zákon v paragrafu 170 eh, stanovuje eh, opět jiný vyvlastňovací titul, expropriační titul, a je možné upozornit na to, že eh, tento expropriační titul, eh, zakotvený v paragrafu 170, byl dlouho považován za určitý. Za určitý obecný nástroj vyvlastnění ve vztahu k tomu, co se tradičně v naší nauce nazývalo jako všeužitečná díla. Paragraf 170 nám tedy stanovuje, že práva k pozemkům a stavbám potřebná pro uskutečnění staveb nebo jiných veřejně prospěšných opatření podle tohoto zákona lze odejmout nebo omezit. Když si to srovnáme s dikcí paragrafu 15 zákona o státní památkové péči, o kterém jsme referovali dříve, tak paragraf 170 Stavebního zákona explicitně počítá i s možností omezení vlastnického práva. To znamená, je potřeba vždycky přikročit k tomu kroku, který méně zasahuje do vlastnických práv současných vlastníků. Co se týče teda rozsahu um, omezení, respektive vyvlastnění, um, jsou zde zdanoveny dvě modality, jak odejmutí, tak omezení. Co se týče účelů vyvlastnění, je zde stanoveno, že vyvlastnit lze buď pro veřejně prospěšnou stavbu, Tady je opět je linka k paragrafu 2 stavebního zákona, který nám vymezuje, co se rozumí veřejně prospěšnou stavbou nebo veřejně prospěšným opatřením, stavbám, opatřením k zajišťování obrany a bezpečnosti státu nebo k asanaci a ozdravení území. Vidíme, že paragraf 170 nestanovuje, respektive se nevypořádává se subjektem vyvlastnitele. Nereferuje k expropriantovi. Expropriantem tedy bude ten, kdo všeužitočné dílo, veřejně prospěšnou stavbu nebo veřejně prospěšné opatření realizuje na základě jeho umístění v území. Vedle toho paragraf 170 ve svém odstavci 2. říká, že právo k pozemku nebo stavbě lze odejmout nebo omezit z vytvoření podmínek pro nezbytný přístup, řádné užívání stavby nebo příjezd k pozemku nebo stavbě. Zde bude oprávněn z expropriačního titulu ten subjekt a bude se jednat v drtivé většině případů o subjekty soukromého práva, který potřebuje tento nezbytný přístup k své stavbě vytvořit. Energetický zákon nám v celé řadě ustanovení ku příkladu vystavení paragrafu 24, stanovuje, respektive zakotvuje jinou koncepci expropriačního titulu. Stanovuje, že expropriantem je provozovatel přenosové soustavy v elektroenergetice, to znamená ten subjekt, který drží licencie, držitelem licence v režimu energetického zákona a taky stanovuje, že vyvlastnit podle tohoto ustanovení Lze jenom tím způsobem, že je zřízeno věcné břemeno předmětné nemovitosti. Opět, e, účelem vyvlastnění je zřízení a provoz zařízení přenosové soustavy, to znamená v dikci staré nauky všeužitečného díla na cizí nemovitosti. E, zákon o elektronických komunikacích v paragrafu 104 stanovuje obdobnou konstrukci, to znamená, opět nám tady zakládá možnost zřídit věcné břemeno vyvlastňovacím nálezem za účelem stavby komunikační, veřejné komunikační sítě. Oprávněným bude ten, kdo je podnikatelem zajišťující veřejnou komunikační síť. Konečně můžeme referovat o občanském zákonníku, o jeho paragrafu 1243 který nám říká, že právo stavby se nabývá smlouvou, vydržením nebo stanovili tak zákon rozhodnutím orgánu veřejné moci. To znamená, občanský zákonník nám e, v obecné rovině otevřel možnost, že vyvlastněním nebude docházet jenom k zániku vlastnického práva dosavadního vlastníka a jeho přechodu na exproprianta, e, respektive k omezení vlastnického práva dosavadního vlastníka a zřízení věcného břemene ve prospěch expoprianta, ale taky zřízení práva stavby. To je obecně umožněno v obecné úpravě práva občanského, ovšem je možné připomenout, že ten zákon, o kterém předmětný paragraf referuje, doposud neexistuje, to znamená, Předpisy práva veřejného doposud nezakotvili takový expropriační titul, který by, který by umožňoval zřízení práva stavby v vyvlastňovacím řízení. A současná procesní úprava vyvlastňovacího řízení u nás to taky nereflektuje. Je ovšem možné předpokládat, že. Budoucí právní úprava k tomuto kroku přistoupí a že by bylo možné v budoucnu využít Institut práva stavby i pro realizaci určitých všeužitečných děl, zejména takových, kterým by tento institut řádně konvenoval. Konečně v čtvrté části této přednášky bychom se měli věnovat procesní úpravě, to znamená, tomu procesu, který předchází vydání toho individuálního správního aktu, který jsme si označili do posud jako expropriační nález, respektive vyvlastňovací nález. Opět se budu snažit nelpět na psané právní úpravě, ačkoliv nezůstává než o některých jejich aspektech referovat. A co se týče Detailů psané právní úpravy vás odkázat až na letní semestr, kde se budeme věnovat jednotlivým právním předpisům v rámci přípravy na klauzurní práci ve větším detailu. A nyní si jenom v obecné rovině nastíníme základní charakteristické znaky řízení, které předchází vydání vyvlastňovacího nálezu. Um, úplně na úvod, jenom pro náš přehled, uh, můžeme říct, že uh, tato problematika je v současnosti upravena v řadě právních předpisů. Zákon 184 z roku 2006 uh, upravuje uh, vyvlastňovací řízení, které vede k odnětí nebo omezení vlastnického práva k pozemku nebo ke stavbě. To znamená, Um, důsledkem aplikace procesu uh, zakotveného v zákoně 184 z roku 2006 je um, buď přechod vlastnického práva k pozemku nebo ke stavbě, nebo omezení vlastnického práva k těmto nemovitým věcem a zřízení věcného přeměny. Vedle toho uh, zákon 222 z roku 1999 do zajišťování obrany České republiky zná i režim vyvlastnění movitých věcí. E, a konečně zákon 416 2009 e, o urychlení výstavby je speciálním zákonem, který představuje, respektive zakotvuje speciální procesní ustanovení ve vztahu k zákonu o vyvlastnění. Když se podíváme do e, ty obecné úpravy vyvlastňovacího řízení, tak jak je tak jak je zakotvena v zákoně 184 z roku 2006, tak můžeme říct, že vyvlastnění je zde koncipováno jako subsidiární prostředek. To znamená, je možné jenom za předpokladu, že expropriant vyvlastnitel, to znamená subjekt doprávněný z toho konkrétního expropriačního titulu, se neúspěšně pokoušel s vyvlastňovaným dohodnout soukromoprávní cestou. Nabízel mu smlouvu. V této nabízení smlouvy byl neúspěšný. A platná právní úprava pak rozlišuje různé režimy toho, jak dlouho musí nabízet smlouvu, co má tato smlouva obsahovat, jak toto, tuto neúspěšnou dohodu prokazovat v řízení před vyvlastňovacím úřadem. Do detailů není potřeba Teďko jít, detaily si rozebereme pak v letním semestru. Je možné ovšem na tomto místě poznamenat, že tento režim subsidiarity vyvlastnění nelze uplatňovat a platní právní úprava ho ani neuplatňuje ve vztahu k případům, kdy vlastník není znám. Není znám jeho pobyt nebo nepodařilo se mu doručit na známou adresu. V tomto případě samozřejmě právní úprava nemůže požadovat po vyvlastniteli, aby návrhy smluv předpládal za předpokladu, že tyto podmínky jsou splněny. Procesní úprava v zákoně 184 z roku 2006 taky neobsahuje výčet vyvlastňovacích titulů. O tom jsme si již referovali dříve. To znamená, vyvlastňovací tituly musíme hledat vždy ve zvláštních právních předpisech. V těch, o kterých jsme si referovali v třetí části této přednášky, ale taky v řadě jiných. Bude tomu tak ve stavebním zákoně, energetickém, horním zákoně, telekomunikačním zákoně a tak dále a tak dále. Obecná procesní úprava vyvlastňovacího řízení v zákoně 184 z roku 2006 toliko konstatuje, že vyvlastnění je možné provést v těch případech, kdy tyto účely stanovuje zvláštní zákon. Vyvlastňovací řízení se podle současné právní úpravy iniciuje zahajuje na žádost legitimované osoby, to zná vyvlastnitele. Nejedná se teda o řízení, které by bylo zahajováno ex offo. To je věc, kterou si musíme zapamatovat, protože v tom studenti u zkoušek často dělají chybu, takže zapamatujme si, že vyvlastňovací řízení vždycky se zahajuje na žádost té osoby, která je oprávněna z expropriačního titulu zakotveného ve zvláštním právním předpisem. Současná právní úprava velice elaborovaně stanovuje, co je, co jsou náležitosti a co jsou přílohy k žádosti o zahájení vyvlastňovacího řízení. Jedná se teda o zvláštní právní úpravu, speciální právní úpravu k náležitostem žádosti zakotvené ve správním řádu. Zákon 184 z roku 2006 taky stanuje, kdo je vyvlastňovacím úřadem. Vyvlastňovací úřad je zde koncipován jako funkční pojem, to znamená, nemáme vlastní institucionální strukturu vyvlastňovacích úřadů, ale funkce vyvlastňovacího úřadu vykonávají obecní úřady obce z ročního působností, magistrát hlavního města Prahy nebo magistrát územně členěného statutárního města. Je možné uvést, že aplikační praxí a různými legislativními Záměry akcelerovat vyvlastňovací řízení dochází taky k přenosu těchto pravomocí na jiné správní orgány. To znamená, ten již referovaný zákon o urychlení výstavby nám stanovuje, že pro určité druhy staveb, konkrétně je to, jsou to stavby dálnic, je v prvním stupni příslušný krajský úřad jako úřad vyvlastňovací. Vyvlastňovací nález jako individuální správně, kdy je vydávan ve formě rozhodnutí podle správního řádu a je proti němu samozřejmě možné podat řádný opravný prostředek. Je to rozhodnutí, jedno z rozhodnutí, které ve svých důsledcích co nejflagrantněji zasahuje do soukromých práv, do práva vlastnického to znamená, je zřejmé, že je na místě řádný opravný prostředek. A v této relaci je potřeba říct, že zákon o obsahuje specifickou úpravu tohoto řádného právného prostředku. V zásadě diferencuje, jestli tento opravný prostředek směruje jenom proti některému z výroku o náhradě za odnětí nebo omezení vlastnického práva, anebo Kromě jiného směru je proti některému z výroků o odnětí nebo omezení vlastnického práva. Každý vyvlastňovací nález má několik výroků. A v zásadě se zde diferencuje mezi těmi výroky, které stanovují odnětí nebo omezení vlastnického práva a mezi výroky, které stanovují náhradu. V relaci k tomu proti čemu, odvolání směruje, je stanovena taky režim předběžné vykonatelnosti, respektive odkladného účinku. Pokud směruje žádný opravný prosek jenom proti výroku o náhradě za odnětí nebo omezení vlastnického práva, nemá tento oprávný prosek ex lege odkladný účinek. Ovšem, směruje-li odvolání proti některému z výroků o odnětí nebo omezení vlastnického práva, má toto odvolání Automaticky odkladný účinek i na ostatní výroky rozhodnutí. Tolik krátce k odvolacímu režimu. A, a úplně na závěr této přednášky je potřeba připomenout, že expropriační nález, rozhodnutí v expropriačním řízení, je velice hezkým příkladem, na kterém lze demonstrovat. To, co nazýváme duální model soudního přeskumu. To znamená, že rozhodnutí správních organů vydané v správním řízení lze podle charakteru práv přeskoumat buď ve správním soudnictví, anebo v řízení podle části 5. osaře. Za vyvlastňovací nález je exemplárním případem rozhodnutí, které podléhá tomuto duálnímu modelu soudního přeskumu, protože výrok odnětí nebo omezení vlastnického práva k nemovitostem, to znamená ten výrok, který zasahuje do veřejných subjektivních práva dresáta, je podřízen přeskumu v řízení podle soudního řádu správního. To znamená, proti tomuto výroku budu podávat žalobu v režimu SŘS. Zatímco výrok o náhradě, je žalovatelný a přeskoumatelný v režimu části páté občanského soudního řádu. Pokud se podíváme do, opět do vyvlastňovacího zákona, tak lze, tady najdeme opět zvláštní úpravu, tentokrát zvláštní úpravu ve vztahu k režimu odkladných účinků zakotvenou v SRS, protože zákon vyvlastně nám říká, že žaloba, kterou vyvlastňovaný napadá výrok odnětí nebo omezení vlastnického práva, má odkladný účinek. Proti tomu máme opět speciální právní úpravu, která je zakotvená v tzv. urychlovacím zákoně, která stanovuje režim odchylný. Úplně nakonec lze jenom kratičce referovat o tom, že zákon 416 z roku 2009 o urychlení výstavby dopravní, vodní a energetické infrastruktuře stanovil celou řadu speciálních ustanovení ve vztahu k tomu konvenčnímu režimu vyvlastňovacího řízení zakotvenému v zákonu 184 z roku 2006. Tento zákon se bude vztahovat, co se týče svých speciálních ustanovení, jenom na určité Specifické stavby dopravní vodní energetické infrastruktury. A tento zákon, kromě jiného, taky zkracuje lhuty pro podání žalob k soudům oproti tomu obecnému konvenčnímu režimu soudního přeskumu. Ovšem, tyto detaily, jak jsem již avizoval, dříve budou předmětem detailnějších přednášek, které, se kterými se budete moci seznámit v. Letním semestru tohoto akademického roku. Na tomto místě mi nezbývá, než vám poděkovat za vaši laskavou pozornost. Doufám, že vás toto téma zaujalo. Je to téma, které bude předmětem našeho zájmu i dále. To znamená, kolektiv naší katedry bude velice rád, když se budete zúčastňovat těchto zajímavých přednášek i v letním semestru. No a zcela na závěr nezbývá než vám ještě jednou poděkovat za pozornost, popřát vám i vašim rodinám hodně zdraví, hezké přežití vánočních svátků a těšíme se na další shledání s vámi v letním semestru. Naschledanou.